Zeptám se svým kamarádům, jak jim to chutnalo. Hey, Sahita, 我不喜欢印度菜, 但阿尔伯特的这种食物非常好. Albert ka yah khana bahut achha hai. To jídlo, které jsem vybral, z toho bude chutná dneska, je tohle. Podíváme se na to, kolik má kalorie. Dá se to jíst, takže na 100 gramů má 131 kcal a celková hmotnost je 400 gramů. Tak tohle máme zelenou. Všech částí, co vidíte, rýže jsou úplně suprově hotový. Jsou měkoučké a jsou to basmati. Ale tohle, jediná věc, která to je hotovo pálí, a to pálí hodně. Do všeho, když samozřejmě jsem se jim hýbal, tak on se to míchal, mě měl to míchat. A tady tohle, je to trochu tvrdší, ale možná to takhle mělo být. Ale ne dobrá. To jídlo jsem chutnal a myslím, že to je jako oběd pro člověka, je to docela dobrý. Jenom vyvaruju jednu věc, je hodně, hodně pálivý. A pokud říkám pálivý, tak každý má vlastně chuť, ale pro mě je to docela hodně pálivý. A zelenina tam je maso, tam jsou rýže, které jsou opravdu super vařené. Tak kdyby se chtěli jako místo oběd to lezít, tak napíšu vám přesně kalorie, kolik to má, abyste se mohli vychutnávat. Já vám to jako doporučuju, já vás by předem doporučoval, jen varuju vás s tím pálivým částí. Pokud ty kuře nebudete míchat ostatním, tak to nebude pálivý, ale ty kuře jsou velmi, velmi pálivý. Takže mějte se moc pěkně. Přijdu příště s naším jídlem. Zeptám se svým kamarádům, jak jim to chutnalo a uvidíte její reakce, jestli se doporučíte. Hey, Sahita, 我不喜欢印度菜, 但阿尔伯特的这种食物非常好. अल्बर्ट का यह खाना बहुत अच्छा है।